Firma Kabar dělá několik podobných neků nebo drobných utilit nožů, velice skladných a velmi šikovných právě pro vyvážení těch velkých harapáckých outdoorových nožů, který běžně vyrábí, takže když si pořídíte od nich nějaký velký kukry, tak je dobrý si pořídit i něco takhle malého, potom na ty úplně nejdrobnější práce, na který se ten velký kukry použít nedá. Ono původně u některých modelů dokonce tyhle ty nože byly v kapsičkách, týká se to zejména Beckerů, který to měli v přední kapsičce, pak od toho Kabar upustil, byly s tím problémy, protože ve všech katalozích to bylo nafocený spolu a najednou se v popisech od výrobce a od dodavatelů objevilo, že nadále není přiložen tenhle ten utility nůž. Velice skladný, to schováte v zadní kapse džín nebo v kapsičce právě u toho pouzdra velkého nože, případně na dně batohu nebo do nějaký boční kapsičky batohu. Šikovná pomůcka, postradatelná za ty peníze, určitě se může hodit.